Dřív jsem byl šťastný, pouze když mi psychiatr zvednul telefon a já jsem si mohl objednat svoji tunu prášků. Ale teďka si představ, že se probudím v léčebně a jsem úplně v hajzlu. Kde tam najít štěstí? Teďka zpětně, když nad tím přemýšlím, tak je fakt zázrak, že jsem to dokázal, ale můžu vám s klidným srdcem říct, že teďka šťastný jsem. Udělal jsem řadu důležitých rozhodnutí, jak chci, aby se můj život odvíjel. Měl jsem vizi, že bez drog dokážu žít. Nepřemýšlel jsem nad štěstím, ale nad přežitím. A já jsem přežil. Když mě propouštěli po cca měsíci z léčebny v Berouně, kde mi vysadili všechny návykové prášky, všechny drogy, které jsem bral, jak mě stabilizovali a hlavně už jsem neměl žádný absťáky. Zeptala se mě při odchodu psychiatrička, když mi vypisovala prostě moje antidepresiva, jestli chci pro jistotu nějaký SOS prášky. Prášky na úzkost, který prostě při nějaký největší úzkosti bych si mohl dát, abych se uklidnil. A já jsem řekl ne. Řekl jsem ne, protože vím, jak jsem náchylný k zneužívání prášků. A vím, že kdyby mi bylo nejhůř, dal bych si jeden prášek, pak bych si dal 2, 3, plato a pak bych zas mohl volat psychiatrovi. A s tím už jsem měl mnohaletou praxi. Ten moment, co jsem řekl ne, jsem si uvědomil, že teďka opravdu začíná moje nová cesta střízlivým životem. Řekl jsem ne veškerým práškům, alkoholu, drogám a později i cigaretám. Byl jsem motivovaný žít život bez drog. Ale hledat v tom štěstí? Štěstí jsem si zatím ani nedokázal představit. Přijel jsem domů a co mám dělat teďka? Chodil jsem do lesa, četl jsem si. Ale bylo to obrovsky namáhavý, protože mi to zatím nepřinášelo žádnou psychickou úlevu. Pocit klidu nebo štěstí. Byl jsem na úplném začátku téhle cesty a absolutně jsem nevěděl, co bude dál. Věděl jsem, co chci, ale nevěděl jsem absolutně, jak toho docílit. Chtěl jsem malovat, ale nešlo to. Jsem věděl, že malými krůčky dosáhnu toho, že budu znova kreativní i bez drog. A štěstí najdu v tvorbě obrazů. Opět to byl boj se strachem v mojí hlavě. Bojoval jsem znovu a znovu. Sedl jsem si ke stolu, vzal jsem fix, ale inspirace nepřicházela. Když inspiraci jsem nemohl najít vnitřní, šel jsem malovat ven a hledal jsem inspiraci vnější. Kreslil jsem na zahradě, v lese, všude, kde jsem byl. Ale bylo to opět obrovsky namáhavý, protože ten uspokojivý pocit nepřicházel v procesu, ale až s finálním výsledkem obrázku. Já jsem nějaké výsledky již viděl a to mě utvrzovalo v tom, že když se budu neustále přemáhat, ve finále z obrázku budu mít radost a budu pociťovat štěstí. Začal jsem se později cítit líp a začal jsem si říkat, jestli je vůbec nutný nastupovat do léčebny v Bohnicích. Drogy už jsem nebral a rozhodně jsem je začít brát nechtěl. Tak proč bych tam chodil? Co mi může další léčebna přinést, když už teďka abstinuju? Sice mám fobii z lidí a bojím se vycházet ven, ale to se časem změní i bez léčebny. Jaká je moje motivace tam jít? Je vnitřní, chci tam jít já sám z vlastního přesvědčení, nebo je spíš vnější? Očekává to ode mě okolí. Uvědomil jsem si, že abych dokázal svýmu okolí, že se chci fakt změnit, musím tuhle léčbu podstoupit a jít na 3 měsíce do Bohnic. I když si myslím, že mi to nic přinést nemůže, musel jsem to udělat a prostě to přetrpět. Přijel jsem tam a byl to obrovský šok, protože místo, aby mě dali na to oddělení, kam jsem měl jít, řekli mi, že i když jsem čistý, musím nejdřív podstoupit detox. A to bylo něco crazy, protože hned jak jsem viděl ty lidi, ty feťáky, kteří tam jsou kolem mě, bylo mi jasný, že oni rozhodně přestat fetovat nechtějí. BTV potkal jsem tam Tylera Dardna. No a zkrátka jsem si tam uvědomil, že teďka už vydržet v těch Bohnicích není motivace vnější, ale že to chci dokázat sám sobě a že ta motivace tam bejt je už moje vnitřní. Uvědomil jsem si, že přesto, jak to tam vypadá, chci zkrátka dokázat sám sobě, že když drogy už brát nechci, tak určitě musím zvládnout tuhle léčbu. I když se mi tam nebude líbit, určitě tam musí přijít nějaký pozitiva a něco mi to musí přinést.
A potom, co mě přemístili na 16. pavilon, ty pozitiva opravdu začaly sílit. Vnímal jsem svoje okolí, spolupacienty, poslouchal jsem jejich příběhy, kreslil jsem vše, co jsem viděl nebo cítil. Zkrátka snažil jsem se z pobytu tam, když už tam jsem, vytěžit co nejvíc to jen šlo. Došlo mi, jak je to obrovský rozdíl, když motivace být v léčebně jde ze mě a nedělám to pro nikoho jiného. Já jsem v minulosti byl v řadě léčebnách, ale ani jednou jsem nebyl přesvědčený o tom, že chci přestat fetovat. Vždycky jsem to dělal jenom proto, že mi tam dostaly nějaké okolnosti a já jsem to tam chtěl přetrpět. Dělal jsem to kvůli ostatním, abych prostě je uklidnil, ale přestat brát drogy jsem nechtěl. Asi proto nikdy ty předešlé léčby neměly cenu. Každý den mi tam přinášel nové zkoušky. Bylo tam spoustu programů a já jsem musel být neustále mezi cizíma lidma a ze začátku to bylo fakt extrémně stresující, prostě opět jsem dostával jak kdyby panické ataky, ale postupně, jak jsem si zvykal na to okolí, jak jsem slyšel jejich příběhy nebo se mnou snažili bavit, začal jsem pociťovat, že tam vlastně jsem rád a že mi to fakt hodně přináší. Každým dnem se můj psychický stav zlepšoval a zlepšoval. Začal jsem se tam cítit vlastně docela dobře a začal jsem si uvědomovat, jak objevuju prostě spoustu nových emocí a pocitů. Dřív jsem prostě ty svoje pocity a emoce, nálady zazdíval všema prostě možnýma drogama a vlastně jsem byl úplně prázdnej, prostě empty. Ale teďka veškeré pocity byly živější a opravdovější. Když jsem cítil radost nebo prostě chtěl jsem se smát, smál jsem se. Naopak, když mi bylo smutno, skoro jsem brečel. Moje prostě prožívání života začalo prostě být úplně barevný a fantastický. Tohle jsem zažil prostě poprvé třeba po 8 letech. Svět začal mít poprvé daleko, ale daleko víc barev. No a později jsem tam před všema lidma musel celou hodinu vyprávět svůj příběh. Od začátku až do konce. A to bylo fakt extrémně těžký. A ještě ostatní pak museli na to prostě nějak reagovat a vedla se diskuze. Ale když jsem tohle zvládnul, a později večer jsem ležel v posteli, všichni chrápali samozřejmě, já koukal do stropu a cítil jsem se spokojený, že prostě jsem to zvládnul. Možná jsem cítil klid a dokonce možná i štěstí. Začal jsem si uvědomovat, jak velkou jsem ušel cestu, co mi to všechno přineslo a co mi to teprve přinést může. Byl jsem šťastný, za to jsem doteďka zvládnul a za rozhodnutí s tou závislostí bojovat. Od tohohle dne jsem si každý den psal do svýho deníku 10 věcí, za který jsem vděčný. Nepsal jsem si tam už jenom věci, které chci po léčbě zvládnout, protože těch bylo extrémně moc, bylo to daleko přede mnou, já jsem na to furt myslel a cítil jsem z toho paniku. Ale naopak jsem si tam začal psát každodenní maličkosti, které mi udělaly radost a za který jsem vděčný. Každý den jsem nacházel štěstí v maličkostech. A to, co mi nejvíc rezonuje teďka v hlavě, co si fakt pamatuju živě, je, jak jsem si pokaždý, co jsem přijel z vycházky, psal, jak jsem obrovsky vděčný za to, že jsem zvládnul cestu tramvají, metrem nebo autobusem. A že jsem zvládnul prostě potkávat úplně cizí lidi. Protože ze začátku mi prostě to vejít prostě do tramvaje nebo do metra dělal obrovský problém. Prostě měl jsem extrémní fobii z lidí. Což mi teďka přijde jako úplná banalita. Ale předtím to bylo fakt extrémně děsivý. A teďka, když už je několik měsíců po léčebně, jsem si uvědomil, že deník už ani skoro nevím, kde mám. Že si do něj fakt nepíšu. A rozhodně si nepíšu věci, za které jsem vděčný. Zkrátka, když jsem byl v léčebně, psal jsem si tam svoje sny, věci, které bych chtěl dokázat, až prostě z té léčebny vyjdu. Jako například najít si práci, dokázat nějak fungovat, nemít prostě strach z cizích lidí, udobřit se s rodinou, s přítelkyní, být prostě šťastný při malování, nebo začít natáčet na YouTube. A to všechno se teďka děje a já jsem za to sice obrovsky rád, ale tu radost už teďka nezdílím se svým deníkem. To, o čem jsem v léčebně snil, je teďka realitou.
A já přemýšlím, co bych chtěl víc a nejsem spokojený s tím, co je teď. A to bych chtěl napravit. Chtěl bych si ode dneška začít psát do deníku věci, za které cítím vděk. Chci se vrátit k psaní deníku. A klidně, kdyby to měla být jenom jedna věta, nebo pár věcí, za které jsem vděčný ten den, nevadí to. Ale chci každý den si cíleně uvědomovat, za co cítím vděk, a můžou to být klidně maličkosti. A tímhle videem s tím chci opět začít. Jasně, že mě štve chodit do práce a že bych nejradši maloval prostě od rána do večera a nevěnoval se ničemu jinému. Ale do té práce chci chodit, abych si vydělal peníze, protože to malování prostě zatím neudělá. Ale já vím, že jednou mě bude prostě živit už jenom to, co mě na 100% naplňuje. Ale teďka jsem tady a teď a jsem šťastný za to, jak žiju. Dřív jsem o tom snil a teďka, když to mám, je mi to málo. Takže se chci tady prostě zastavit a říct si, že jsem šťastný za to, kde teď jsem a jak to všechno je. A že jsem šťastný za tuhle moji cestu. Jsou věci, které rozhodně dělat nechci, ale které musím dělat. Ale vím, že jednou to tak nebude. Ale teďka jsem tady v přítomnosti a nechci se nad tímhle zamýšlet a být z toho smutný. Chci si užívat daný moment prostě a být spokojený s tím, jak to je teď a tady. K téhle celé úvaze jsem se dostal, když jsem se ráno probudil, už bylo trošku později a já jsem věděl, že na malování mám prostě jenom omezený čas, než budu muset jít do práce. Sednul jsem si k plátnu a snažil jsem se co nejrychleji malovat, využít prostě ten čas úplně na maximum předtím, než budu muset odejít. Protože prostě na to malování mám každý den třeba jenom 4 hodiny před prací. Ale jak jsem furt kontroloval ten čas, tak jsem z toho byl akorát ve stresu a nedokázal se ponořit do toho stavu flow, prostě kdy čas neexistuje. A tak jsem to prostě vyřešil tím způsobem, že další den jsem si ráno nastavil budík na dobu, kdy vím, že už budu muset odcházet. A od té doby už jsem se na hodiny nepodíval. Bylo mi jedno, že malováním strávím klidně jenom hodinu, ale vím, že tu hodinu strávím naplno. Nic mě nebude vyrušovat, stresovat. A já se nechám pohltit prostě tou tvorbou toho obrazu. A tohle mi teď extrémně pomohlo. Být šťastný v přítomnosti a být šťastný u toho, co mě baví. Malovat. Ten moment, když nepřemýšlím nad ničím jiným, než nad svým obrazem, v hlavě nic nemám a jsem prostě ve stavu flow, jsem obrovsky šťastný a naplňuje mě to. A přesně to si chci napsat do toho svého deníku. Protože za tohle cítím obrovský vděk. Jsem vděčný za to, jak každý den vstanu a vítá mě můj kocourek Daisy. Jsem vděčný za to, jak mi krásně rostou kytičky u okna. Jsem vděčný za to, že můžu malovat i bez drog. Jsem vděčný za to, jakou cestu jsem zatím ušel a co mě teprve ještě čeká. Jsem obrovsky vděčný za svoji rodinu a za svoji přítelkyni. Jsem vděčný za své diváky na YouTube a za tu podporu, kterou mi dáváte. Jsem vděčný za to, že jsem tady a teď. Řekli jsme si něco teda o vděčnosti a teďka si pojďme říct ještě něco o tomhle obraze. Rozhodl jsem se, že chci zkusit zase malovat něco podle skutečnosti a rozhodl jsem se namalovat svoji přítelkyni, jak leží u mě na gauči. Předkreslil jsem si to tužkou, to jste viděli na začátku, ale jakmile jsem začal malovat barvama, tak deku a všechno to, co tam teďka vidíte, to modrý, tak to už vlastně maluju od té doby celou dobu z hlavy, takže se to dost proměnilo v nějaký vlny a tak. No, maluju to celý olejem a maluju to už hodně dlouho, protože jsem od toho nějak furt odbíhal a tvořil jsem něco jiného a nějak jsem se k tomu vždycky vracel na pár hodin denně. Ale teďka už se blížíme k zdárnému konci a já vám brzo budu moct ukázat už výsledek tady toho obrazu. Původně jsem si myslel, že to celý budu dělat podle skutečnosti a kdyby to tomu tak bylo, tak ten obraz už je dávno hotový, ale jak už prostě pak nad tím přemýšlím jakoby
skrz svoji fantazii, tak se fakt ta deka proměnila v úplně nějaký vlny a i to křeslo, i všechno se tam proměnilo v nějaký vlny a je to vlastně úplně jiný, než to vypadalo v reálném životě. Ale takhle se mi to líbí a takhle to chci. Teďka už se zaměřuju vlastně na tu osobu, na moji přítelkyni. A tam později, jak drží tu ruku, chci domalovat kočku. Že vlastně ona bude ležet a na ní bude ležet ještě moje kočka Daisy. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za prostě tolik komentářů, který jste mi psali pod minulý videa. Nevím, jestli tam byly nějaké negativní, ale všechny si je čtu a prostě tam byly úplný extrémní slohovky a hrozně si toho vážím, fakt jsem to nečekal. Já když jsem vydal to první video, tak jsem si dal za úkol, že chci mít 100 zhlídnutí. No a u nějakého druhého videa už jsem měl 200 a u toho videa o dopaminovém detoxu, tam se to úplně jako extrémně změnilo a tam už jsem nabral i 500 odběratelů, spousty komentářů a tam je teďka 9000 zhlídnutí, což prostě je extrémně moc a teďka v tenhle okamžik mám nějakých 1300 odběratelů a na posledním videu už je 10 000 zhlídnutí, což je absolutně crazy prostě a na TikToku taky mi už bouchly nějaký TikToky a já si toho moc vážím, fakt jsem nečekal, že se to prostě takhle rychle prostě dostane k lidem a jsem za to fakt moc vděčný. Určitě, kdybyste měli nějaký dotazy, tak mi je napište dolů do komentáře a já na ně třeba v příštím videu odpovím, protože každý komentář si čtu a na každý komentář zatím odpovídám. Takže cokoliv mi napíšete, nezůstane bez odpovědi. A ještě jednou vám moc děkuju. Určitě byste měli taky zkusit začít psát deník, protože mě to fakt hodně pomohlo být v přítomném okamžiku, protože se zamýšlíte fakt jenom nad tím, co chcete psát a nad těma myšlenkama a i když to ze začátku je fakt jako těžký napsat jenom pár slov, tak později jsem se dostal i k tomu, že jsem napsal klidně celou A4 za den. No a tímhle videem jsem si dával takový závazek prostě, že si zase začnu psát deník. Tak to zkuste taky. A hlavně ten vděk prostě, ty malé věci, které se každý den dějou, každý den máme být za co vděčný. A jsem rád, že to takhle můžu sdílet s váma a třeba to někomu z vás přinese něco pozitivního. Tak už vidíte, že fakt zdokonaluju jenom tu postavu, dávám tam nějaký highlighty. Ten obličej si nechávám asi až úplně naposled, nevím proč. Asi se mi do něj nějak nechtělo, jak je to jakoby malej formát. Jsem úplně původně myslel, že vlastně budu fakt malovat hlavně ten obličej, ale nakonec se z toho stalo, že maluju úplně něco jiného. A teďka už tam dodělávám tu kočku. A na to se podíváme někdy v příštím videu. Protože chci, aby vycházely videa každý týden. A teďka už je neděle a já to potřebuju vydat. Já moc doufám, že se vám tohle video líbilo. V dalším videu už vám ukážu snad finální výsledek tohohle obrazu. Já moc děkuji, že jste dokoukali až sem. Budu moc rád za odběr a určitě si nechte ujít předešlý videa, jako dopaminový detox, kde jsem byl 10 měsíců offline, a nebo minulý video, kde jsem mluvil zkráceně o své cestě k střízlivému životu. A nebo i předešlý videa. Portrét na zakázku nebo můj první obraz, když jsem dokončil léčebnu. Mějte se krásně. Ahoj.